Já vás vítám na úvodní lekci, kde naším cílem bude seznámit se s programem SPSS. A pojďme místo dlouhých řečí si nejdřív ten program aspoň ve zkratce ukázat. Tak to vypadá jedna z posledních verzí programu, kde teda máme teď možnost vidět ve formě těch čísel, co jsou tady před námi, v těch řádcích a sloupcích, otevřená datová matice, to znamená typicky přepis nějakých dotazníků, které jsme získali v rámci výzkumného šetření. My dnes se seznámíme se základní logikou toho, co tady vlastně před sebou vidíme, ať už teda ve formě těch řádků, sloupečků, tak těch jednotlivých dílčích nabídek. Pojďme stručně a zároveň krátce se seznámíme i s historií programu samotného. Název samotný SPSS je odvozen teda od zkratky původní The Statistical Package for the Social Sciences, to znamená, že to byl původně statistický program pro sociální vědy, tak jak statistici vyvíjeli různé programy pro různé věce, tak SPSS bylo primárně designováno právě pro sociální vědce. Zmiňme, že historie programu SPSS se začala psát v roce 1968. Stejně tak se začala psát i historie společnosti se stejným názvem, to znamená SPSS. Tato společnost byla posléze pohlcena obrovskou IT firmou IBM a proto i dnešní plný název softwaru zní zpravidla IBM SPSS Statistics. Jinak význam té zkratky dnes, aspoň tak, jak ho můžete dohledat třeba na oficiálních stránkách, tak bývá vykládán jako Statistical Products and Service Solutions. Z toho je vidět poměrně výrazný posun směrem od sociálních věd do nějaké té biznesové oblasti zpracování dat. Nicméně přednosti SPSS, které jsou zejména ve vztahu k sociálně vědním datům zřejmé, tak naštěstí v tom programu stále zůstávají. K dalšímu slajdu a pojďme si říct něco o modulární skladbě SPSS. Logika SPSS je taková, že to, co musíte vždycky mít, abyste mohli aspoň základně pracovat s daty a data zpracovávat, je něco, čemu říkáme základní modul base. To znamená, bez toho se neobejdete. A poté je možné si přikoupit do software komerční 13 rozšiřujících modulů, které umožňují další specifické operace. Podotýkám, že pro naše potřeby, to znamená pro potřeby tohoto kurzu, to, co se naučíme, tak by zcela jistě vystačoval ten modul base, on by vystačoval ještě minimálně na jeden kurz, ale když budete chtít se naučit něco z pokročilejších analytických procedur, tak už potom potřebujete vstoupit do některých těch specializovaných modulů. Vy máte možnost se s některými těmi procedurami seznámit v rámci navazujících kurzů, zejména na magisterském stupni. Co SPSS umí, když bychom chtěli využít nadsázku, tak bychom asi mohli říct, že umí v zásadě ze statistiky téměř všechno. Ale samozřejmě, že kdybychom byli znalci statistiky, tak bychom asi narazili na jednotlivé procedury, které v SPSS obsaženy nejsou. Nicméně umí opravdu řádově stovky procedur, což bohatě postačuje pro naše potřeby a i pro potřeby běžných analytiků. Kromě toho, že teda umí počítat nějaké ty výsledky, tak ty výsledky v poměrně pěkné grafické podobě zobrazuje v tabulkách a grafech. Dneska si aspoň nějakou ukázku tabulky představíme. A kromě toho SPSS umí i další doprovodné činnosti, které při výzkumu potřebujeme. Konkrétně umožňuje například pomoc při plánování designu výzkumu a umí také pracovat s tím, když nám v datové matici nějaké údaje chybí, to znamená, že nám nějaký respondent odmítl odpovědět na nějakou otázku. Odborně tomu říkáme, že umí pracovat s chybějícími hodnotami. My budeme této oblasti věnovat jednu z přednášek v tomto semestru, takže se o této oblasti ještě dozvíte víc i o možnostech SPSS v této oblasti.
Pojďme k základní logice SPSS a začneme si ji vysvětlovat tedy hned na tom samotném softwaru, to znamená přepneme se opět do toho okna, které tady máme k dispozici. Začněme s tím, že základní logikou je uspořádání dat do řádků a sloupců, jinak tomu tvaru, který máme před sebou, tak protože má řádky a sloupce, říkáme typicky datová matice. Řádky typicky ve statistice označují jednotlivé případy. V sociálně vědním pojetí nejtypičtějším případem bude jednotlivec, jeden člověk, jeden respondent, ale může to být stejně tak domácnost, ale může to samozřejmě pro některé typy výzkumu být i například třeba jeden region, jedna socioprofesní kategorie, případně třeba jeden podnik, rozumíte, jedna firma komerční a tak dál a tak dál. Jednotlivé sloupce oproti tomu v té datové matici, které tady máme k dispozici, tak jsou jednotlivé proměnné, to znamená, to je typicky záznam nějaké té charakteristiky, kterou sledujeme. Například, když bychom tady v té datové matici odlistovali o kousíček dál, protože počátek jsou nějaké identifikační proměnné, tak tady proměnná Q1A, kde jsou kódy tuším 1 až 5, znázorňuje to, jak často jedinec sleduje TV, DVD a video. Ostatně, když ve SPSS najedete na ten sloupeček nahoru, tak vám zvizualizuje právě i ten popisek, pokud už je tam samozřejmě předběžně připravený. Takže základní logika, řádek, případ, sloupec, proměnná. Druhá věc, kterou si musíme objasnit ohledně fungování SPSS, je logika oken. Jedno z těch oken máme teď před sebou. Uvidíte posléze ještě, že to okno je v úzovkách takové obojaké, co má, že má ještě pod sebou jedno schované okénko, ale ta základní logika toho okna, kterou tady máme, je teda datová matice, proto taky tady máme napsáno Data View, prohlížeč dat dole v levém rohu. Kromě toho se automaticky při otevření SPSS otevře i výstupní okno, označené jako output, zpravidla na počátku teda je bílé a postupně se do něj mohou zobrazovat různé komentáře, tabulky a grafické výstupy. Třetím oknem je okno, kam je možné zapisovat příkazy, říkám jim zpravidla v řeči SPSS syntax. Ukažeme si, jak bychom s takovým oknem mohli pracovat a ukážeme si zároveň drobný výstup se SPSS, to znamená, zobrazíme si nějakou četnostní tabulku. Pro ilustraci teda využijeme proceduru na četnostní tabulky. Procedury pro analýzu najdeme v dílčí podnabídce Analyze a popisnou statistiku pod názvem Descriptive Statistics a není překvapením, že Frequencies budou četnostní tabulky. Pokud tedy vybereme tu první meritorní proměnou, to je frekvenci sledování TV, DVD a videa, tak můžeme nechat zobrazit četnostní tabulku. Vidíte, že v podstatě hned se v SPSS zobrazí tabulka, která vlevo v řádcích uvede jednotlivé varianty odpovědí od denně až po někdy, s tím, že byla možnost uvést i variantu bez odpovědi a posléze v jednotlivých sloupcích jsou jednotlivé vypočtené charakteristiky. Absolutní počty neboli četnosti, relativní četnosti, to znamená procenta a potom ještě další, o kterých se posléze budeme bavit. Všimněte si, že ta tabulka je poměrně pěkně naformátovaná. Vy můžete taky v SPSS v nabídce Edit Options si upravit, jak bude vypadat automaticky ten výstupní formát tabulek a bez problémů s touto tabulkou byste mohli kamkoliv skrz kopírování se dostat, to znamená zmáčknutím Ctrl-C, Ctrl-V nebo případně přes pravé tlačítko myši a mohli byste tuto tabulku překonvertovat například do Wordu, Excelu, PowerPointu či jiné platformy, kterou budete používat k prezentaci výsledku. My jsme ale začali tento exkurs se záměrem, že jsme si chtěli ukázat kromě okna datové matice, okna výstupního, ještě okno příkazů. Ukažme si, že když jsme v nějaké té analytické proceduře, tak můžeme aktivovat to okno příkazů tak, že na místo spuštění té procedury, to je stisku tlačítka OK, zmáčknete tlačítko Paste, česky tedy asi vložit. Když zmáčknete to vložení příkazu, tak se vám otevře právě to třetí potenciální okno, okno, kterému říkáme tedy příkazové, nebo chcete-li syntaxové, a sem je možno buď vepisovat, anebo skrz tu volbu Paste
vkládat příkazy, se kterými je možné pracovat. Kdyby jsme nechtěli klikat přes nabídky, tak bychom mohli buď příkaz napsat, nebo ho mít takto předpřipravený a buď vybráním části nebo celého toho příkazu, typicky asi myší, a stisknutím zelené šipky nebo Ctrl-R bychom mohli příkazy aktivovat. My se ještě budeme o příkazech zmiňovat a budeme se detailně některé příkazy učit, takže teď můžeme tuto logiku opustit a víme, že v SPSS používáme standardně tři typy oken, data, syntax neboli příkazy a výstupní okno neboli output. Připomeňme si zároveň logiku tří typů proměnných, se kterými jste pracovali už do statistiky. Jedny jste označovali jako nominální, druhé jako ordinální a třetí jako kardinální. Odkazuji i na samostatné video, které připomíná tu logiku a připomíná, které procedury jsou pro které proměnné užitečné. Nám teď jde o to, jak ve SPSS rozeznat a případně nastavit ty jednotlivé měřící stupnice, to znamená ty typy těch proměnných. Všimněte si, že tady v hlavičce těch jednotlivých sloupečků SPSS vizualizuje nějaké ikonky a ty ikonky jsou možná poměrně návodné. Jedna ikonka vypadá jako metr, jedna vypadá jako tři různě barevné kruhy a poslední třetí vypadá tak, že jsou tam tři postupně uspořádané sloupce od nejmenšího po největšího. Dá se asi odhadovat, že ten metr bude pro proměnné, které jsme označovali jako kardinální, někdy jim taky říkáme metrické. Ty tři různě barevné kroužky budou nejspíš pro proměnné nominální a ty tři různě velké sloupce budou pro proměnné ordinální. Když budeme chtít nastavit nebo případně upravit to nastavení těch jednotlivých typů měřících stupnic, tak musíme v levém dolním rohu přepnout z toho prohlížeče dat do prohlížeče proměnných. Tady logika tohoto okna je jiná, než jsme viděli v datové matici. V datové matici byly proměnné ve sloupcích, v řádcích byly případy, tady se proměnné dostaly do sloupečku, do řádečku a v jednotlivých sloupecích máme jednotlivé vlastnosti. A ta předposlední vlastnost, která je označená jako measure, je právě ta měřící stupnice. Když klepknu na jakoukoliv proměnou, znamená do jakéhokoliv řádku, do toho sloupce measure, tak mi to umožňuje, abych si mohl tady upravit tu měřící stupnici. Dodávám, že když budete pracovat s daty, tak dbejte vždycky na to, aby ty vaše měřící stupnice byly dobře nastaveny, protože SPSS přinejmenším v některých procedurách podle toho, jak je nastaven typ měřící stupnice, tak vám umožní nebo neumožní tu příslušnou proceduru využít. Poslední, o čem se zmíníme detailněji posléze, bude přehled jednotlivých nabídek v SPSS. Pojďme teď k základnímu ovládání SPSS. My už jsme viděli skrz to, že jsme byli v nabídce a skrz to, že jsme si do syntax okýnka dali příkaz, že SPSS umožňuje dvojí režim práce. Buď skrz nabídky a nebo skrz příkazy. Doplňme si ještě, že ty výstupy, tak jak je SPSS dneska nabízí a které jsou pěkné grafické výstupy, kopírovatelné navíc jako celek, to znamená jedna tabulka, jeden objekt, jeden graf, jeden objekt, nebývaly úplnou automatickou částí SPSS. Až do verze 6, pohybujeme se někde na počátku 90. let pro informace, byly výstupy v textové podobě a kopírování bylo značně obtížnější než je dnes. Pojďme teď k té dvojkolejnosti ovládání SPSS, to znamená ovládání nabídkami a příkazy. Nabídky jsou standardně poměrně pěkně rozvrstvené, byť jich je poměrně hodně a asi poměrně dobře se s nimi pracuje, dobře se v nich orientuje, mají samozřejmě i různé kontextové nápovědy, ale problémem nabídek je přinejmenším to, že nabídky rozhodně neobsahují všechno to, co SPSS umí, zejména v té analytické části. Zejména u některých technik různé speciální volby přes nabídky nejsou možné, dokonce ani některé procedury přes nabídky nelze ovládat vůbec. Příkazy oproti tomu obsahují všechno to, co je možné a navíc umožňují něco, co pro vědecké poznání je klíčové. Umožňují se zpátky vrátit a zpátky znovu spustit tu samou proceduru s úplně stejným nastavením. To znamená, že pro vědeckou práci je určitě daleko lepší používat ty syntaxe neboli příkazy, protože přes nabídky bychom se nejspíš na stejné výsledky nikdy nenaklikali. Proto i my v tomto kurzu, byť zpočátku za pomoci nabídek a té volby paste, se budeme učit postupně příkazy psát, abyste měli návyky, které by sociální vědec měl mít.
Dodejme ještě, ale nebudeme to využívat, že ty příkazy, které SPSS spouštíte, ať už nabídkami, a nebo přímo přes příkazy, se také schovávají do samostatného souboru, tomu souboru říkáme journal, a v rámci nabídky Edit Options máte možnost nastavit, kde ten journal bude na vašem počítači, to znamená na nějakém pevném disku uložen, a jsou tam i dvě volby, buď můžete pořád přidávat nové a nové procedury, nebo při každém novém zapnutí SPSS můžete smazat, to co s ním bylo uděláno minule, a můžete psát znovu, to jsou ty volby Append či Override. Nebudeme to využívat, takže si to nebudeme teď ukazovat. No a pojďme teď do základního přehledu nabídek, se kterými budeme v průběhu semestru nejčastěji pracovat. První volba je nabídka File, obsahuje vytvoření nového souboru, otevření souboru, ukládání v různých formátech, případně různé možnosti exportování souborů. Komplikovaná je tato nabídka jenom tím, že v SPSS je více do těch oken, říkali jsme datové, s příkazy a s výstupy, a tomu odpovídá také mnohočetnost různých souborů. Posléze si ještě vysvětlíme, jaké koncovky přináleží datům, příkazům, výstupům či případně ještě speciálnímu typu souboru, to jest makru. Přeskočíme volby Edit a View a pojďme do nabídky Data. Nabídka Data umožňuje nějaké základní operace s daty, které potom mohou usnadňovat některé analýzy. Z těch asi vám známých můžeme zmínit například možnost setřídění dat i v Excelu. Můžete podle jednoho sloupce nebo i více do sloupců nechat setřídit nějakou tu datovou tabulku. Úplně analogicky SPSS umí toto udělat s datovou maticí. Další operace, které budeme využívat z nabídky Data, budou operace pro spojování souborů, Merge Files. Budeme tomu věnovat samostatnou lekci. Budeme se taky učit rozdělovat soubor na několik podsouborů skrz volbu Split File. Budeme se učit vybrat jenom část souboru, část případů Select Cases, a budeme se také věnovat tomu, jak se data váží a jak se s vahami v SPSS pracuje, a to je ta volba Weight Cases. Daleko ještě užitečnější a častější využití než ty operace datové mají operace, kterými upravujeme data, odborně tomu říkáme transformujeme data. My se už velice brzy seznámíme přinejmenším s operací výpočtu nové proměnné, compute variable, to znamená skrz nějaký vzoreček vytvoříme z našich proměnných nějakou novou proměnou, a potom se také seznámíte s tím, jak se upravuje kódovací stupnice proměnné. Například z 8 původních kategorií vzdělání bychom třeba vytvářeli jenom 3 syntetické kategorie, pak bychom používali takzvané rekodování, které je tady ještě ve dvou verzích. Další velice užitečná část nabídky v SPSS a řekl bych stejnojmená s názvem našeho kurzu je volba Analyze, neboli analýza. Ta umožňuje používat i různé statistické, chcete-li datově analytické operace, to znamená provádět výpočty. My už jsme například klikli na tu volbu Descriptive Statistics, to znamená, tam jsou asi všechny volby z popisné statistiky, to, co jste se učili v úvodu do statistiky, a vidíte, že těch jednotlivých voleb je tady poměrně mnoho a pod každou tou volbou je ještě několik dílčích voleb. Díky tomu SPSS bude čítat určitě víc než 100 procedur, a to ještě je možné některé dodatečné procedury doinstalovávat. Dodejme, že šířka té palety analytických procedur odvisí od toho, jaké všechny moduly máte v SPSS k dispozici. Pokud bychom měli modul Base, byla by ta nabídka zhruba třetinová. Díky tomu, že my tady máme před sebou plnou instalaci, tak je ta nabídka opravdu velice pestrá. Poslední zajímavá nabídka, kterou zmíníme aspoň krátce, je nabídka pro tvorbu grafů, rozumějte převážně statistických grafů, ale samozřejmě jsou tady i takové ty obyčejné grafy, jako jsou například koláče a sloupečky. S tím, že ty grafy budeme asi nejčastěji používat přes ten průvodce grafem, přes ten chart builder, je to velice podobná práce, jako například, když připravujete graf v prostředí Microsoft Excelu, nebo případně analogický graf připravujete v prostředí PowerPointu. Pro ty z vás, kdo by chtěli pracovat s jednotlivými nabídkami pro grafy, tak SPSS schovává i starší dialogy v té dílčí podnabídce Legacy Dialog, kde pod jednotlivými typy grafů můžete v každé nabídce teda specificky ovládat to jednotlivé nastavení grafické, které SPSS nabízí.
Poslední asi zajímavá volba, o které se sluší krátce zmínit, je volba Help. Obsahuje jednak spoustu materiálů, které jsou online, to znamená při kliknutí na většinu z těch nabídek se dostanete přímo na web IBM SPSS. A když budete chtít vědět, co máte k dispozici na vašem počítači za verzi SPSS, klepnete na dílčí pod nabídku About a my tady například si můžeme přečíst, že právě teď používáme verzi 26, konkrétně verzi 26.0.0.0. Pojďme zpátky z těch základních operací a nabídek a pojďme si říct, že tady v SPSS můžeme operovat z několika okny a potažmo několika typy souborů. Začněme s tím datovým souborem, který teda obsahuje to, co vidíme jednak v té tabulce o těch datech, to znamená, to jsou typicky nějaké ty číselné kódy, a jednak obsahuje dost často i tu informaci přidanou, kterou vidíme tady v tom přehledu proměnných, v tom prohlížeči proměnných. Všechno toto je možné uložit do jednoho souboru, kterému říkáme datový soubor, a ten datový soubor má typicky koncovku SAV. Je to tak, že s koncovkou SAV typicky můžete pracovat v SPSS nebo v některých jiných profesionálních statistických softwarech, ale jiný software, jako například Excel, ho určitě neotevře. Pojďme teď k tomu druhému typu oken a souborů, a to jsou příkazy neboli syntaxe. Vidíte, že v zásadě to, co tady máme před sebou, je takový jednoduchý textový editor, do kterého můžeme psát. On teda ještě používá nějaká obarvení těch příkazů podle toho, jestli jsou dobře či chybně psány. A kdybychom teď uložili to, co tady bude všechno vepsáno, tak nám vznikne soubor, který bude mít koncovku SPS. Ty příkazy a ten soubor z nich vzniklý je obyčejný textový soubor, který bude bez problému otvíratelný, editovatelný v jakémkoliv textovém editoru, má například ve Wordu, případně ve Writeu, který používá Open či LibreOffice, případně ve WordPadu a tak dál. Další typ souboru, se kterým se taky seznámíme, je výstupní soubor. Jeho standardní koncovka bývá SPV. A vzniknul by tak, že bychom uložili všechno to, co je tady v tom výstupním okénku. Dodávám, že z praktických důvodů s ním pracovat nebudeme a ty praktické důvody jsou přinejmenším dva. První ten důvod je, že jednotlivé verze SPSS typicky vzájemně nečtou ty výstupní soubory z jiných verzí, proto s těmi výstupy je poměrně nepraktické pracovat, protože přecházet mezi verzemi nejde. Druhý důvod je, většinou nepotřebujeme všechny ty výstupy, ale jenom něco z nich a my už víme, že každý jednotlivý výstup, jednotlivou tabulku, graf či případně nějaký komentář můžeme bez problému skopírovat do jiné platformy, takže to většinou uděláme právě tím kopírováním, kterým si zachováme výstup. Poslední typ souboru a poslední typ okna potenciálně je okno s makry, to znamená malými programy, které umožňují automatizovat některé operace. My s nimi pracovat nebudeme, ale kdybychom chtěli, tak bychom mohli samozřejmě si nechat otevřít nový soubor z makry, File, New a Script. Vidíte, že ještě ty makra se rozdělují jednak na ty Basic, to jsou ty, které jsou s koncovkou SPM, a jednak na ta makra, která jsou v tom relativně dnes moderním jazyci Python, ještě ve dvou verzích, Python 2 a Python 3. Protíkám, že ty Pythonovská makra potom mají koncovku PY. My se z makry vůbec v tomto kurzu neseznámíme, takže stačí, že víme, že existují. Poslední, o čem se krátce zmíníme, předtím, než ještě si ukážeme alternativu k SPSS, bude flexibilita datových formátů. SPSS umí pracovat samozřejmě s těmi daty, které jsou v tom jeho nativním formátu, to znamená s koncovkou SAV, ale není žádný problém do SPSS otevřít i data, která vznikly v nějakém jiném softwaru, který ani není statistický. Když budeme chtít otevřít datový soubor, tak zvolíme File Open Data, nebo případně klepneme tady na liště na ikonku Open. A když to uděláme, tak nám SPSS začne nabízet samozřejmě standardně nativní koncovku, to je File Softtype. Když si vybereme jinou, například Excelu, tak by nám tady zobrazil všechny soubory, které máme v Excelu, v našem adresáři žádný nejsou, a případně mu nabít další možnosti. Řekněme si, že kromě Excelu, typicky teda ty koncovky XLS, XLS, X,
SPSS bez problémů je čte data v tom formátu, který v datové analýze používáme velice často, bývá označován jako CSV, zkrátka comma separated values, to je data oddělená čárkami. SPSS nativně bez problémů načítá i data z databází, to znamená typicky koncovky DBF. My pro jednoduchost budeme používat jenom data v tom nativním SPSS formátu, takže si to můžete zkoušet i načítání z těch jiných formátů, ale pracovat s nimi nebudeme. Poslední, o čem si řekneme krátce v té úvodní lekci, je možnost používat místo SPSS freeware, který je funkčně v zásadě plnohodnotný, přinejmenším tedy pro potřeby našeho kurzu. SPSS, jak už jsme říkali, obsahuje řádově stovky procedur, umí otvírat ty různé typy souborů a umí případně data upravovat, manipulovat s nimi a tak dál. A v zásadě ty základní funkčnosti nabízí i freeware, který byl podle SPSS vytvořen a ten software se jmenuje PSPP. Tady před sebou máte ukázku toho PSPP i s otevřenou datovou maticí. Vidíte, že vzhledově je to velice podobné. Ten vzhled a design PSPP je samozřejmě o něco takový obyčejnější a chudší. Je to určitě naprogramováno v nějakém starším programovacím jazyce, ale tady přece máme datovou matici, prohlížeč dat. Když budeme chtít definovat vlastnosti nebo prohlížet vlastnosti proměnných, přepneme se na prohlížeč proměnných. Je to úplně analogické. No a kdybychom v PSPP chtěli něco napočítat, tak zase přes nabídku například Analyze, Descriptive Statistics Frequencies si můžeme nechat zobrazit třeba četnosti vzdělání v našem souboru. Stiskneme OK. A pokud se tak stane, tak se můžeme přesunout do výstupního okénka a ve výstupním okénku máme v zásadě analogickou tabulku jako v SPSS. Samozřejmě daní za to, že bychom používali freeware, je určitě jednak ta grafická poměrně horší stránka věci, omezení počtu procedur, všimněte si, že ty základní nabídky v PSPP jsou opravdu poměrně limitované, když je srovnáme se SPSS, tak to nebude ani třetina těch nabídek. No a i to, co máme v tom výstupním okénku, není tak obratné jako v SPSS, protože tady v PSPP bychom celý ten výstup museli nechat exportovat. Typicky bychom ho asi exportovali do nějakého toho freeware writeu, to znamená do nějakého toho prostředí, které otevře typicky LibreOffice nebo OpenOffice, případně dneska už i SPSS. Vidíte, že tady bychom mohli si nechat udělat ten dokument, který je ten open dokument, který je s koncovkou ODT, případně čisté textové dokumenty. Další alternativou je vygenerovat PDF, ale tam víme, že samozřejmě nemáme možnost editovat. Pro vaše potřeby, to znamená pro vaši domácí práci, si můžete vybrat, jestli budete pracovat s tím komerčním SPSS a nebo případně s tím freewareovým PSPP. I pokud budete dělat úkoly a testy, tak samozřejmě budou akceptovány oba ty formáty, které vám jsou k dispozici. No a v další lekci už se seznámíme s tím, jak v SPSS, analogicky teda v PSPP, bychom tvořili příkazy pro základní operace, to znamená nejdřív se naučíme načítat data, ukládat data a poté z daty základně operovat, tak aby jsme posléze mohli zahájit datové analýzy. Myslím si, že nakonec té první lekce nezbývá, než přát, abyste ve svém životě měli spoustu krásných analýz.